Čau. Takže my si jdeme zahrát Amnéziu. A to je Dave, já jsem Grejča. A můžeš něco říkat teda? No, takže pojedeme teď natáčet poprvé a Já řekl, že pojedeme. Nebo se mi to aspoň tak zdá. no, tak doufám, že se hned jako nezabije zombík, jako a Já doufám, že že ho ani nepotkám. do toho nebudeme moc řvat, jo, se leknem. Tak můžeme začít? No, já doufám, že ho vůbec ani nepotkáme. Takže už mám spustit novou hru. Jo. Jo, mě se to úplně nechce hrát, ale přitom se na to úplně těším. Tak jo, tak začít novou hru. No už se to načítá. Já to nechci hrát. Já to nechci hrát a stejně to zapnu. Tak načítám. Já jsem dement, proč jsem to vůbec zapínal? Doufám, že si teda jako, že mě budeš radit, jo? Já, vole, ty mě budeš Nebo akorát, já tobě. Ty mě akorát budeš říkat, když si mám úplně zeslabit zvuk a když si mám zavřít oči, vole. Zavři oči, já tě potom hned zabiju, že? Už slyším tu svinu, už ji slyším, vole. Už to máš puštěný? Jo. Už. Ne, on tady jde úplně ten zombík, víš co? Ty jsi tady v jakýmsi vězení, Počkej, ne? A co on to je tady je? úplně ten zombík. Co to tam je? Načetlo se ti to už? Ty- Máš to už načtený? Jo, tam ten zombík, on tam šel. právě, já to Taky nechci- přivázaný na řetěz nebo něco Já to takového. nechci hrát, Úplně tyba, já to člověk, nechci, no. já to nechci hrát. Ne, fakt ne. Já tě nějak špatně slyším. A teď už mě slyšíš líp? Jo, Já to úplně nechci hrát vůbec. ale, Prostě tak. nezájem, já to vypínám. Tak už jsme si stoupli. Co Jsem teď? to akorát zapnula a už to chci vypnout. Já si Takže tady tady jdu je pustit nějaká jakousi nahrávku, svíčka, nebo co? gramofon. Gramofon je připoutaný k nějakým ústroji, který odemyká tady ty Tam je nahoře dveře. laterna nebo... Podívej, tam je lampa, zkus si No ji zjist, to právě, nějak jde. já se snažím, ale tam se bude... No to je jedno, tak zatoč. postel třeba. No, jo, tak tady se dá No to točit s nejde. tím na těm gramofonu, tak to No zatoč. právě, ale já se s tím snažím točit, jo, no to jak si... A už to funguje. A už to hraje. Oddělené od těla. Fuj. Říká ti to taky tam ten něco? Jo, a když to máš úplně ten překlad. Ale- There are a few parts to this study, and it is up to you, not only to pass, but to figure out what elements are important. Please go on. Move into the next chamber. Just remember, they can all be saved. Jo, tak teda idem. No, ale já tam nechci. A teď jsem zjistil, že tady to jsou vlastně taky 3 Že tady byl kameň. zkrátka. No Tak nic, otevři tak to, jdem. ty to otvíráš první ty dveře. No, máme sice lucernu, ale nemáme žádný ten olej. No, tak to je taky super. A ty dveře otvírej první. Či? A No, to je tak- jedno, jde. Ty jsi už to otevřel? Jo, já už jsou. Aha, Ne, tam je zombie. fakt, že... Nechoď moc daleko, jo? Zůstaň za tím rožkem, on tam furt je. Ale kde je? Kde je? Já On je, kdyby, když vyjdeš rovně, tak tam za tím rožkem, kdyby... No, už tam není. Ne, to nebyl zombík. Mně to připadlo jak zombík. Tak já tam jdu. Do prdele, trhej. Ale já to nechci hrát. On nechce utíkat. Mně se to nechce hrát už. No. Teď si kde? No teď tady úplně na té chodbě nebo co? Jdem tam No doprava tak nebo nic, doleva? jdem furt rovně. Ale tady musíš někam odbočit úplně. Takže tady je cesta doprava a doleva. Tak to půjdem doleva. Já to nechci hrát, ty vole. Tady jsou nějaký mříže. A jde to dolů. No to nic. Já tady furt úplně stojím jak posranej, víš co? Ježi, já už jsou prosím tě v půlce mapy.
No tak to jsi dobrý. No teď se tady u Za to nějakých já kovových tady stojím furt dveří. skoro na začátku. Ne, tam je zombík, tam nejdu. Já jsem na tom rozcestí. Ne, jako, víš Někdo co? mě napsal na Skype zas. Je žebřík. Viděl A jsem, teď vůbec nevím, kde jsou. Kde jsi, já nevím taky, tady je hrozně moc cest. Kde seš? No je právě. A já do jsem se který ztratil. cesty jsi šel? Tady je jakýsi žebřík a ten máš vzít. Jo, vem ho. Ten se bude hodit. Jo, ty jsi už ho vzal? Mhm. Jo, tak už jsem našel dveře. O to je můj celý, tady je toto. Jo, Já už jsem se tady úplně ztratil. Já už nevím vůbec, kde je začátek. jo, počkej, já už možná nevím, kde jsi. Jo, tak počkej, jsi tam asi Jo, běž rovně a běž k tomu světlu, jak jsou tam ty dveře kovové. Mně se to nechce otevírat, tam je zombík. Já jsem ho minule kdysi viděl, když jsem to hrál, už je to hodně dávno. Jako A tam je nějaký člověk. On na tebe vyběhne, nebo co? Ne, já jsem po něm házel sudy, on mě Jo, zabil. to znám, tady je to úplně zrádný, to už jsem viděl v jednom videu. On tam na tebe pak úplně vyběhne, víš co? Já tam nechci, a tady je úplně jak ho zachraňuješ, nebo co? No, tam má nějaký rozžhavený to. Do prčí, Otevřel jsi zase. to už? Ježi, já jsem se zase vrátil k tomu mojemu. Takže jsi tam ještě nešel. Ne. Ale mně se to už úplně nechce hrát, ne? Aha. Není tady ještě něco? Jo, tak tady je jediná cesta, musíš to otevřít. No právě. Tak otevřem to zaraz, nebo jak? 3, 2, 1, teď. Tak ještě já jsem to neotevřel. Ty jsi už to otevřel? Jo. Tak jo, řekni mi, kdyby tam byl když tak zombík. Se otvírá se na tuhle stranu. Tady to nevypadá moc. Musím se pěkně. schovat. Ne, tady je zombík. To vím. On tady bude. No však jo. Když vlezeš úplně do těch prvních vlevo, tak on tady pak bude úplně řvát a bude sem. A ty tam musíš být nějak... Krás, jsem se schoval. Za jedným mříže, ale... Je, tady jsou housle. Vlezl jsi už do nějakých dveří. Zavři. Tady je laudanum, ale já to neberu, protože pak vždycky vybíhá zombie. No však jo, ty jsi v těch prvních dveřích, že? No právě, já jsem do nich vlezl, šel jsi pak do nějakých dveří. Ano, jsou hned těm, jak kdyby napravo. Ale tady je ten prvních léčivý vpravo. lektva. Vpravo. V těch No prvních. ano, Dobře, já tam jdu taky. tak jdem dál. Tady je, no tam je ten. Víš co, já ten lektvar neberu. Tady jsou 2. Já taky ne, já jsem si vzal housle na ochranu. Počkej, ale tam na stole nějaký ještě. No právě. Ne, to je nějaká obyčejná sklenička. Já jdu s těma houslema. Já jdu tady. Laudanum, no to je právě, že to úplně nejhorší. Taky mám housle. Já jsem si je taky vzal. Ne, já jsem je hodil. Úplně se mě tady bugujou. Beru skleničku na ochranu. To se úplně buguje. Kam jdem? Do kterých? Já nevím, já jdu do dalších dveří. Do kterých? Do těch vlevo nebo vpravo druhý? Na těch vlevo na začátku. No tak dobře. Co to bylo? Je tady papír. Sakra! Zombík! Už jde, já jsem to říkal. Ty tam máš zombíka? No právě, ty jsi ho neslyšel? A kde jsi? No v těch vlevo. Já taky. No právě, Teď ho já vidím, jsem to jak on říkal, jde. že tady bude. Ať tě nevidí. Mám vzít ten dopis. Neber ho. On jde pryč, počkej. Sakra, on se otáčí má, no. Sakra, on je tady, já. Fuj. On jde pryč. Jo, jde pryč, svině, běž. Jo, šel pryč. Běž úplně do prdele, on nás určitě chce ohlídat, ne? Teď tam nejsou, teď tady bude úplně běhat, ne? Bereš ten dopis? Ticho, ne. Já slyším tenisky. Jaký tenisky zás? Ej, šoupání botů. Já slyším tenisky. Dej si ten dopis. Ne, radši ne. Jako, stopne se ta hra, že jo? Jo. Jdeš ho vzít? Vezmem ten dopis, jo? Mám ho. Já taky. Je dlouhé.
Budem si to celý číst. Tak jo, nový plán 20. dubna 1858. Inspektor Marot. Inspektor Marot. Inspektor Marot. Policejní komisař Calais nevyhověl mé žádosti zahájit vyšetřování Justine Florbel. Ta Justine Florbel, to budeme myslím my. Ve věci únosu mého syna od samého počátku, kdy se spolu začali stýkat, se můj syn Alois řekl všech závazků vůči své rodině a zanechal své dlouho budované kariéry. Jelikož se zdá zjevné, že právo nedokáže v podivném světě Mademoiselle Justine identifikovat zločinecké úmysly, žádám vás, abyste na konci týdne vyslechl doktor Viktor, vole. Je to uznávaný lékař, odborník na duševní poruchy a lidskou psychiku, bla bla bla. No, nějak jsem to nepochopil. Cože? A věří, že nalezl legální způsob, jak tu ženu dostat za mříže. A tady byl jako zavřený kdo? Víš co, jdem dál. Jdeš z toho pryč už? Jo. Do kterých dveří jdeš? Víš co, já zavřu tady ty dveře, jak tam našel ten zombík, já je zavřu. No právě. Já tady jsou ty moje housle. Jdu do dalších. Do kterých? Vpravo nebo vlevo? Tady je to zamčené, tady je ten týpek. Jaký týpek? Tam já jsem se zavřel. Tady je Bible. Ať si kdo jsi, jestli mi pomůžeš, budu ti moc vděčný. No však jo. Já jsem šel do toho vedle se zavřít. Do toho vpravo? Tak já taky. Já musím vzít ještě housle. Tak, mám housle a nebojím se je použít. Vystřihneš. Co? Já jsem to nic Ale neslyšel. No nic, jdem dál. A kde je ta páka, aby ho zachránil? No právě, že tam je hned vedle té celý nějaká úplně páka. Jsem si ji nevšiml, jo, tady je. Ale to když zmáčkneš, tak to jeho úplně zabiješ. Pomoc, prosím, pomoc, kalím na tebe, vole. Zdechni. Ale on jde zachránit. No já vím, ale prodlužuje ti to cestu, ale pak ti to zjednoduší, co si. Budeme ho zachraňovat. Já jsem to zmačkal až důle. Fakt? Ne, to se přibližuje. Ty jsi to dal úplně důle. A toho zabije, Jo, nech to. ale radši. zastavil jsem to. Radši to ne, vole, to ho zabije. Bude mu pomáhat. Bude mu pomáhat. Ne. Takže ty ho chceš zabít, jo? Ty ho chceš zabít, jo? Nechci, takže nic nebudem dělat. No tak jo, ale to buď prostě zabiješ, nebo... No tak jdem dál, jdem do těch vlevo, co jsou. Já jsem šel naproti tomu. Jak naproti? Ty co jsou jako, No, že... naproti toho, kde on je Slyšíš mě, ještě zavřený. pořád se dá všechno napravit, seru na tebe, vole. Ale teď prostě. tady už jsme byli, tady nic není. Tady nic není v těch dveřích. Seru na tebe. Mně se tady bugly housle. Ha. Mně se bugly housle, nemůžu vzít. To je v prdeli. Já nemám housle. Hele, A už mám další místnost. A už mám housle. Do jaký místnosti jdeš? Někdo mě tady pleská. Do jaký jdeš místnosti? Do prdele. Co to bylo? Já jsem se lekl, jak mluvil. Hej, tam je ten poklop, tam je poklop nahoře. Jaký poklop? Jo, no. No víš co, běž k těm rozrazeným dveřím. Byl jsi už v těch dveřích. Sorry. Byl jsi už v těch dveřích. Počkej, tady je další dopis a je tady napsané for of me. Je tady pálka tenisová, ne, to je badmintonová. Ona je uražená. Budeme se s ní chránit. Má milovaná Justin, vím, že neoplývám takovým nadáním jako malo, ani nejsem takový
silák jako Basil. Ještě tě však, že má láska k tobě je mnohem opravdovější. Což pak mé jizvy z toho nejsou důkazem. Budu se řezat do krve tak dlouho, dokud ti to bude činit potěšení. Kdybys mě o to požádal, klidně bych Basila zabil. To nechápu. A ty dopisy nechápu. A jak se otáčí ty věci? Co, jak se otáčí? Když je držíš, jak se otáčí? No právě, že to už já teď taky nevím. Já jsem to rodil. A já už ty taky nevím, ale já jsem to věděl. No nechci deník. No nic, jdem dál, ať to nezdržujem. No, čego? Se na to nikdo nebude chtět dívat. No, že ono, ani kdybychom to nezdržovali, tak se na to nikdo dívat nebude. A tak já si myslím, že to ani nedoděláme. Ale já nevím kam dál. Celou, jako? Já jdu do těch dveří, co tam byly zavřeny hned vedle ty jeho cely, nebo co? Hele, Bible, já budu mít Bibli místo toho. No, to si s tím moc brzo. Co to Počkej. slyším? Počkej, on říkal, nevíš, kde je Justin. Co to slyším, co je to za zvuky? Ne, beru housle, nechci Bibli. Tady je bedna. Kam jdeme teda? A ona nejde otevřít. Hele. Ano, podařilo se mi utéct, představ si to. Bylo to úplně jednoduchý, ty dveře byly odemčený. A ty, jak vidím, to budeš mít těžší, he? Co teda budeme dělat? Ale já vůbec nevím, jak ho zachránit. Zabijem ho. Ne, nezabijem ho. To by tady bylo pak víc zombíků, prej. Ne. Ty jsi ho zabil? Ne, já jsem ho zabil. Ty jsi ho fakt zabil? Ano. No tak to je v prdeli ovšem, tak to já ho jdu zabít taky. Stalo se něco? Ne. Ty jsi ho fakt Je jako mě z toho zabil? špatně. Zabil jsem Že člověka. nevíš, kde je Justin? To jsem já. Já nejsem Justin. Já jsem zabil člověka. Tady je žebřík. Zabil jsi ho teda? Jo, musíš ho zabít. No, tak dobře. Chudáku, sorry, je mi toho líto. No dělej. Tady Sorry, nějaký omlouvám se. Prosím, dělej, zabij ho. No, počkej, ono to nejde na... Stáhni to úplně důle. Ježiši, Máš? omlouvám se, ještě ne. Ale proč, jen jsem ti chtěl pomoct. No pojď, teď se otoč a tady je vysunutý žebřík. Já vím. Tak na něho klikni a lezem. Já ten žebřík nevidím ještě. Kde je ten žebřík? Jo, tady. On je tady úplně takový velký žebřík a já si toho nevšimnu. To je podobný, ale já si tam nemůžu vzít housličky moje. Čekám na tebe, dělej, pojď, tady já jaká jsem si si. chtěl vzít svoje housličky. A kam to jako teď lezu? Já nevím, já furt lezu rovně, nic tam zatím není. To jako ty jdeš úplně nahoru, jo? Já tady. Tady se to rozdvojuje. Počkej, já tam ještě nejsou. Zombík. A kde jsi? Kde je ten zombík? No já si tam, jak se to rozdvojuje. Jdeme do Já nevím kam. Pravá cesta je dobrá. Neukončíme to už. Neukončíme to už. Ne. Aha, to vede jedním směrem, to vede jedním směrem. No právě. Kurdek. A A za chvilku už to vypneme. nedívej se dozadu. Nedívej Teď se jdeme dozadu. doprava nebo doleva? Doprava nebo doleva? A já nevím, kde jsi. No tam se to pak zase rozdvojovalo, jak se to spojilo. Běž furt, to je jedno kam půjdeš, to půjde jedním směrem.
Tady potom někam sjedeš. Jak Aha. si jdeš? Tak my musíme sjet do další za místnosti. Tarasena, prosím tě. Ta Musíme sjet do další místnosti. pravá cesta, co jsi říkal, byla za Tarasena, takže já si ta špatná. Tady je nějaká, prostě, že musíš sjet do další místnosti, jak kdyby. Sjedeme do další místnosti. Ano. Počkej, s těma neprojde zombík. Počkej. Ale on tady je 100%, já jsem ho slyšel. Skočil jsi tam už? Ne, ale tam je se zdá, že se propadnem. Ne, to je Ne, starýma. to tam sejdeš a pak musíš skočit. A já jsem ještě neskočil, čekám. Jsem tam. Ty jsi už tam skočil? Jo. Jo, tak já taky. Aha, tady nalevo je to zavalené a je tam ten gramofon. Jo, tak jdem si pustit asi gramofon, no. Sakra, tady to je zase rozstrojené. Jdeš Tady pustit jsou 3 gramofon? směry. Jdeš pustit gramofon? Mhm. Tak jo. Ve fonografu chybí válec. To není gramofon, to je fonograf. Fonograf. Kam půjdeš? Nevím. No. Já bych to tady ukončil. Tady to ukončíme. Tady to ukončíme, ne? Ne, tady jsou svíčky. Jdeš doleva nebo kam jdeš? Hele. Šel jsem do těch dveří, co jsou odemčené. Do těch doleva, jo? Aha. Ty vogo. Tady se musel masakrovat. Stopni to. Je to pěknou nahrává. Počkej, takže já se omlouvám. Já jsem to musela stříhnout. Já si vezmu tady tu kurlu, nebo co to je? Jaký obrázky? Tady je další Tady na dopis, té já si ho jdu zdi. přečíst. Proč ty dopisy dělají tak dlouhý? Oni asi masakrovali. Tady je pila. A nejde vzít. Ty seš furt té místnosti jak jsi šel doleva? Čteš si ty dopisy? Aha. Tady je nějaký jeden dopis. Já se ho teď čtu. Já si zatočím kolečka. Kladivo, nejde vzít. Já jsem šáhl do ohně a on mi to spálilo. Já tady to foukátko. Jdem si přečíst dopis. Mně se to nechce číst. Mě taky ne, ale stejně to čtu. Kašlem na to. Já už to budu mít přečtený. Ať nás zabije nebo ne, to je jedno. Tak jsem si přečetl dopis. Už se nepamatuju. Hele, červené Sakra, já jsem šáhnul na ten dveře. oheň a ono se to... Zajdem do knihovny. Kde je knihovna? Ty jsi šel už dolů po těch schodech? Davide. Dave, Co? ty jsi už šel dolů po těch schodech? Ano, tam jsou červené dveře. To je do knihovny. Aha, to je kdy ta Justin. To byla někdy na hradě, jako nějaká holka, asi tam neměla chodit někam důle do toho sklepení. Jak neměla tam chodit? Jak tam Aj. neměla chodit? Tady to vypadá hodně zrádně. Ty jsi už šel do, Hele, tady jsou skamenělí lidi. ty jsi už šel do té další místnosti? Mhm. A neukončíme to tady už. Já bych už to tady ukončil. Dave, No, tak jo. tak já počkám, až to nečte. Tak, Tady už si jak kdyby na hradě. tak se teď asi rozloučíme teda to. Tady jsou další dopisy. Tak teď už to teda úplně vypínáme, jo? No, tak jo. Tak jo, tak se rozluč. Rozluč se. Rozluč se. Ahoj. Tak zdár.